Neurazy, malá obec u Nepomuku. Ano, každý asi zná Zelenou horu a Švandrlíkův román Černí baroni. Ale málo kdo ví, že o kousíček dál leží fotbalové hřiště na Cikánce, místního Tatranu, kde už 64 let je největší vášní fotbal. Jsme vlastně to jediný sportovní oddíl, který tady vlastně funguje a nic jiného než fotbal se tady nehraje. Takže jak to bývalo na každé vesnici, kdo má nohy, hraje fotbal. Tatran Neurazy má jenom jeden tým. Jeho věkový průměr je 40 let. Nástupci jak si chybí? Nástupci určitě chybí. Na druhou stranu taková ta fotbalová parta, která se tady vytvořila, tak je takovýto zralý jádro kolem toho 35. roku. Takže opravdu to je na čem stavět. A když to opravdu potom někdo odlehčí jako z toho mladšího, tak je to jedině dobře. Už další dobu, nějakých 6-7 let, je to opravdu jenom jedno mužstvo dospělých. Mládežníky jsme tady měli, přebor starších žáků. To už bohužel není teďka, takže není vlastně kde brát. Takže odchovanců málo a spíš se sem teďka ty hráči dostávají z okolí. Obec Neurazy se skládá ze 7 částí. Je tu místní hospoda, kadeřnictví, obchod se smíšeným zbožím, letní kino a ještě jedno sportovní hřiště. Prostě sport je tu číslo jedna. Toto hřiště je určené široké veřejnosti. Samozřejmě nejradši bych, aby tam bylo hodně dětí, protože myslím, že to je budoucnost. Takže nemáme zatím žádné rezervační systémy, prostě je to otevřený, přístupný komukoliv a kdykoliv za dodržování vlastně těch základních pravidel. Takže to hřiště bylo koncipováno tak, aby bylo na všechny sporty. Můžeme hrát tenis, florbal, basketbal. Takže je to opravdu víceúčelové hřiště komplexně na tyto sporty a opravdu neřešíme tady nějaký, aby jsme něco omezovali nebo někoho omezovali. Prostě, jak říkám, chcete sportovat, tak pojďte, máte prostor. Už to pár let. Tak jsem se pohybovala vlastně v reprezentaci v judu, což dneska vlastně populární díky Krpálkovi, že jo? Takže můžu být na to hrdá. A tak se mi povedlo, že jsem vlastně dvakrát obhájila, nebo se stala mistryní republiky. Jednou to bylo bez rozdílu vah, to byl vlastně absolutně byl člověk v tu chvíli nepřekonaný, tak to bylo jako úžasné. Pak jsem byla různě v týmech, si mě vybírali, takže i třikrát do komise republiky za družstva. A pak několik mezinárodních turnajů, kde třeba to bylo vždycky ty umístění do toho 5., 7. místa. Takže to jsou taky ty asi největší úspěchy. Ale zpátky k fotbalu. Osobností, která prošla v Neurazech klubem, je Josef Nádraský, který se dostal do Plzně, za kterou nastoupil i v nejvyšší soutěži. Tady se hrálo, že žáčkové nebyly, tak jsme to hráli, kde se dalo. No potom vlastně mi udělali registraci, to v 15 letech, jenže jsem šel vlastně v 15 do učení do Plzně a ten ředitel Sýkora, co mě učil v Žinkovech, tak jeho syn Pepík tak kupoval za žáčky ve Škodovce. Tak mi domluvil prostě, jako, že mi vyzkouší. Tak jsem tam měl jako na první trénink. Na prvním tréninku se nás na Viktorce sešlo 24, tak udělali 2 jedenáctky, dal jsem 4 góly a zase jsem měl do Noura s autobusem. Dal jsem se, jestli mám přijet příště, takže mám přijet příště a od té doby začala moje vlastně fotbalová kariéra. Jméno Nádraský z zeleného trávníku nevymizelo. Fotbal se prostě dědí. V rodinné tradici pokračuje jeho syn a i vnuk. Určitě takový dědovi, kvůli tátovi, strejdovi, všichni prostě jsme hráli fotbal. Prakticky odmala, takže tak to bude, no. Kvůli té rodinné tradici, tak hrajou fotbal i tady už. Mužstvo Tatranu hraje 3. třídu, trénuje, když se sejde. A teď ho čeká velká událost. Zápas v přímém přenosu na ČT Sport. My vlastně ve chvíli, když se to povedlo dát dohromady a zjistili jsme, že bude mít tu čest si zahrát před kamerama, tak se zvedla velká vlna nadšení. Tím, že nám to vlastně předošel koronavirus, tak jsme čekali vlastně skoro celý rok, až se nám povede dát dohromady ten termín. A během té doby se, musím říct, vlastně zmínil i ten hráčský kádr. Takže mezi tím přišli další 3 lidi, hráči, a zase máme jako na čem stavět. Takže určitě nadšení pro věc je a těšíme se na zápas. Obec si myslím, že tomu fandí celkově fotbalu. Samozřejmě si představujeme, že na každém zápase domácím bude vyprodán, že tam bude víc lidí, ale myslím si, že tohle je prostě událost neuvěřitelná a kamera se sem jako na fotbal si už nikdy nedostane. Takže tohle opravdu si myslím, že přitáhne spoustu lidí a uděláme všechno pro to, aby jsme to tady naplnili. Dnes, první říjnovou neděli, jsme vás pozvali do okresu Plzeňík a nabídneme vám lokální derby mezi Tatranem Neurazy a Sokolem Žinkovi. No, mužstvo je hlavně natěšené,
A příprava byla nestandardní, protože tady se už delší dobu systematická příprava nevede. Nicméně po letech, kdy jsme nastupovali v 11 hráčích, máme dneska 15 hráčů, budeme připraveni na lavičce ke střídání, takže se na to všichni těšíme. Tak přijeli jsme asi vyhrát, no. Teď jsme docela na takový vítězný vlně, takže doufám, že to bude pokračovat. No. Tak tréninky jsou furt stejný, vždycky se sejdeme tak na báčko, ale vždycky se to bývá natěšený, protože v životě nehráli jakoby příště před kamerama, takže uvidíme, no. Chceme vyhrát. Jdeme do zápasu třetí třídy. Je vidět, že hosté jsou nebezpečnější, aktivnější, chtějí potvrdit své postavení v tabulce. Nádherná akce, která končí prvním gólem, v podstatě uklízel do prázdné brány. To byla krásná akce, balón za byky a Luboš Tíska ukázal, že je z rychlejších hráčů. Na zadní tyči to Šnebert ideálně zavíral, tam samozřejmě šlo hlavně o tu přirážku, kterou Tíska zvládl dokonale. Brankář Vladař na ní nemohl vystoupit a Šnebert byl na správném místě, stačilo to jenom nastavit. Pavle, neuvažoval jste o tom, že byste nastoupil? No, musím říct, že teďka, když to vidím, tak uvažoval. Nevím, jestli by se mi z toho nerozklapaly nohy po tolika letech, co už jsem si nezahrál. Ale klukům to závidím. Musím skutečně říct, že ta atmosféra je nádherná a je to zážitek. No a co říkáte za tím průběhu zápasu? My ty z první poločasy máme obecně trochu slabší, takže já doufám, že kluci se trochu proberou a srovnáme to. Balón, který jako malinu sebral ze vzduchu Josef Vladař. Tak teď. Marian Vladař, jeho jmenovec, tam není žádný příbuzenský vztah. První golovka, první zajímavá šance pro domácí. Končí na tyči. Pravdou je, že hostující Žinkovi opravně Lučku, pokud mě selhává paměť, neměli kromě toho gólu žádnou vyloženou šanci. Možná teď ano, nádherně to sehráli a Luboš Tříska pod vybíhajícím golmanem Josefem Vladařem zvyšuje na 2-0 pro Žinkovi. Teď Luboš Tříska vlastně předvedl něco podobného jako při úvodním gólu, akorát, že tu ten balón mezi beky dostal přímo do zakončení, on sám a bylo vidět, že zrychlení má, že se to dokáže i natajmovat, aby nebyl v offsideu, ten balón přišel ve správnou chvíli a nebál se ani vybíhajícího Josefa Vladaře, šel do skluzu, byť věděl, že přijde, dojde ke srážce, ale stačil balón ještě před brankářem stoupnout k tyči. Já si myslím, že atmosféra je úplně super, to je v pohodě, úroveň zápasu asi odpovídá té třetí třídě a věkovému průměru hráčů na obou dvou stranách. Co rozhodčí zatím, jak to zvládají? Rozhodčí naprosto v pohodě. Kvalitní trojice. Tady se rýsuje náznak šance pro domácí Tatran. Ta střela měla takový nevypočítatelný směr a trajektorii. Autorem byl Lukáš Brabec. My jsme tady mezi diváky a je tady i jedna faninka. Dobrý den. Jana Benišková, jestli se nemýlím. Jak mě znáte? No, znám, protože máte tady manžela, který mi prozradil, že dneska máte narozeniny. A manžel je teď v akci s číslem 12 v zeleném dresu, tak mi dovolte, abych vám popřál všechno nejlepší jeho jménem k narozeninám a možná i naším. A tady vám předal květinu, kterou si takto připravil, protože nemůže osobně. Děkuju moc. To se s ním vyřídím doma. Tak, ale jsme viděli výstavního vlastního góla. Hodnotit bude zatím první počas Miroslav Šneberk. Dobrý den. Hráč, který dal první gól utkání, hned ten bleskový, tak jak vám pomohl? No, já si myslím, že nás uklidnil úplně jako všechny, protože to tady není vůbec jednoduchý hrát na tom hřišti, protože je to skáčený, když se to jako, já bych to řekl, no, prostě nás to uklidnilo, jsme spokojení, že vedeme 2-0. Jak se vám hrálo v prvním poločase? No, žádný šlágr. To těžký proti Žinkova. Jsou mladí, mladší než my. Ale my hrajeme druhý poločasy lepší, takže jim to nandáme druhý poločas. Na hřišti je to samý Vladař. A jednoho Vladaře jsme tady našli i mimo hřiště. Mám s ním společně, to jsme kamarádi, ale jenom jsou to jmenovci. Kromě teda trenéra, to je můj bratranec, ale ostatní jsou jmenovci. Takže jenom jmenovci, ale já můžu prozradit, že Daniel Vladař má syna, Daniela Vladaře, což je hokejový brankář, který momentálně působí v Calgary Flames. On byl hráčem Bostonu a teď je tedy v Calgary, tak jak se mu daří?
začíná v Calgary v organizaci. Myslím si, že je velice spokojený. Přestoupil z Bostonu, je to menší organizace, ale pro něj jako golmana je vynikající. Tak tady je první gólovka druhého poločasu, ve které se ocitl nabíhající Štembera a nepropálil dobře postaveného Josefa Karhana. No, výborný náběh, stejně tak jako Tříska v první půli, tak teďka Štembera dostal ideální přihrávku. Velký zájem o fotbal, ale také o občerstvení, tak co tady dnes podáváte? Tak my tady dneska podáváme naše produkty, výrobky z naší restaurace Angustvar, která je vlastně i místní, takže to je propojený. A nabízíme tady klobásy sekanou naší domácí, máme tady špikáčky, guláš, angus, všechno z anguse. Vlastně jsou to lokální věci, takže myslím, že budou lidi spokojení. Chtěli jsme prostě něco tady pro to udělat, aby jsme přilákali lidi a nové tváře. To si myslím, že se nám zdařilo, protože manžel jsme trošku omladili, momentálně mám 20 hráčů. Mezitím promarnil gólovku Zdeněk Pavlíček. Co říkáte za tím průběhu utkání? No? Katastrofa. Kde to? Katastrofa. Katastrofa. A kde je největší úraz na hře domácího týmu? No comment. Diváci, tak slyšíte něco od nich, třeba mávej offside, tomu něco takového, rady jako klasicky na vesnici. Jo, už tam proběhlo, když jsem tam zvedl offside, když jsem nazvedl offside vlastně proti hostujícím, tak říkali za mnou diváci, že jo, na to se kouknou, to byl určitě VAR, jestli to určitě bylo offside, tak říkali, že se kouknou na záznam. A mezi tím sledujeme, kterak Zdeněk Beníšek proměnil s přehledem volný přímý kop a přetavil ho v gól. Jediný zatím Tatranu neurazí v dnešním utkání. Domácí snižují na 1-2. Ale Beníška je plné hřiště, rozehrává, tvoří, snaží se zakončovat. Tohle to je šance, kterou vytěsnil Bouskovi mimo tyče skvělým zákrokem gólman Karhan. A vypadá to na poslední rohový kop dnešního zápasu. Závěrečný nápor, neúraz vrcholí, hlavička Beníška. Všechno končí hvist Miroslava Kohouta. Domácí byli blízko vyrovnávacímu gólu, ale štěstí se k ním otočilo zády. Viděli jsme sympatický závěr a vyvrcholení dnešního souboje. Díky vám přišlo spousta diváků a bylo to strašně znát, ta divácká kulisa, to prostě bylo super. Tyjo. Bylo to tradičně fantastický, díky té atmosféře, díky tomu, že prostě na tenhle ten malý stadion přišlo tolik lidí a vlastně ty reakce těch hráčů, upřímná radost z toho fotbalu a to prostě přesně chceme.